Ahoj, moje jméno je Veronika Lukešová a ze sociálních sítí mě můžete znát jako Veronika Visage. Make-up mě zajímá už od dětství a jsem si jistá, že i v drogerii se dají sehnat krásné a kvalitní produkty. Protože se chci neustále posouvat dál a do budoucna bych chtěla točit obsah pro publikum, které zajímá make-up stejně jako mě. Věřím, že tato výhra by mi mohla pomoci ke splnění tohoto dalšího snu. Jako vždy začínám hydratačním krémem, tady ten je od Weledy odlehčená verze Skin Foodu a nanáším na obličej, krk a dekolt. Jako další se beru tady ty dva make-upy, který smíchám, True Match a True Match Nude Serum. Další přichází na řadu concealer od L'Orealu True Match, který nanáším pod oči a rozpracuju houbičkou. Beru si paletku od Revolutionu, od Peti, nejsvětlejší matný stíny a použiju místo pudru na oči, pod oči a na bradu. Můj hodně oblíbený produkt od Catrice Melted Sun je krémový bronzer, kterým si vykonturuju celý obličej a oči. Všechno samozřejmě zapracuju houbičkou. A teď přichází na řadu tady ten ikonický produkt Camouflage Concealer od Catrice. Já ho používám jako základ pod oční stíny a zapracuju opět houbičkou. A beru si z paletky od Peti tady ten žluto-oranžový stín a vystínu si na točnicový oblouk. Za Petí přichází tady ta oranžová barva a tou se budu držet těsně v očnicovém oblouku. Už nejedu úplně až nahoru a stínuju, blendím. Nakonec si vezmu oranžový nejtmavší stín, s ním si udělám linku a pak ji vystínuju směrem do toho středního stínu. Opět přichází na řadu concealer od Catrice a tím si udělám cut crease. A abych zachovala čistotu práce, tak ještě zpátky doblendím stínem. Teď budu kombinovat bronzový a zlatý stín, takže bronzový si dám do 2/3 víčka a zlatý úplně dopředu. Kontury na obličeji si nezapomenu ještě zapudrovat pudrovým produktem. Tohle je matný bronzer od Essence Sun Glow. A na konci přeťupávám celý obličej houbičkou, aby se opět všechno sjednotilo. Teď si beru tady ty tekutý linky od Catrice, It's Easy Black Liner a jsou to super linky, protože mají pěnový aplikátor a ten mi hodně vyhovuje. Jak vidíte, i hrot je hodně tenký a opravdu se s nima skvěle manipuluje. Na obočí nemůžu použít nic jiného než Maybelline Express Brow Ultra Slim Pencil v odstínu Soft Brown. Já tu tušku úplně naprosto miluju, detailní a vykreslí se s ní opravdu krásné obočí. Kdybych nedělala tady ten look, tak už si to obočí takhle nechám, ale potřebuji ještě trošku výraznější, takže sám do Petry, beru si ještě hnědý stín a podpořím celou tu barvu té hnědé tušky. Vezmu si Catrice kajálovou tušku a tou si udělám vnitřní waterline. A z paletky oranžovým stínem si dojedu ještě spodní víčko a prostředek si nechám volný na další barvičku. Teď si beru tu bronzovou a udělám s ní takový čárky dolů. Musí být opravdu metalická bronzová, aby se hezky leskla. A na to přijdou tady ty naprosto boží metalický stíny od Revolution. A s nima obkreslím tu čáru a doplním ještě nějakýma ťupkama kolem vnitřního koutku a nad natočnicovým obloukem. Řasenkou Sky High od Maybelline si vyčešu řasy. Použiju bronzový metalický stín nad horní red místo rozjasňovače, tušku na rty od Rimmelu Lasting Finish v odstínu Cappuccino. Naprosto miluji tady ty řasy od Ardelu Demi Wispies, který dělají přirozenější efekt a díky průhlednému pásku není přechod skoro vidět a je opravdu příjemné to jejich nošení. Na rty ještě použiju tady ten lesk od Essence Extreme Shine Volume Lip Gloss. Na závěr si beru ještě tekutý metalický stíny od Revolutionu a zvýrazním s nima ještě linky.